Podívejte se, jak je táta hodný. Už chce jít domů. Ty byly rozbíjí hračky. Pojď sem. Básničku. Hodem. Starý pekař není doma a mladý tu nepomí. Se volá mu komínka, nemá dobré napady. Chceš ještětku do komína a už je to hotovo. Máma, kde jste vás? Aby bylo tý mami se hoří. Nesmí být smutno na to, aby se veselo. No, to by šlo. Co říkáš, čerte? To bylo hezký. No. Já myslím, že tahle básnička by prošla. Ty. Skákal pes přes loves, přes zelenou louku. Šel za ním myslivec, péro na klobouku. Pejsku nás, co dělá, že tak vysel skále. Řekl bych vám, nevím sám ho, a skákal dále. A teď Honzík. Honzíku, řekneš. Dobrá. My neřekneme nic. Proto si vám vaše hříchy odpouštím. Sabinka. Ty to mám prázdnej, koho si mám odnést? Kdo nejvíc zlobí? Budeš hodnej? Ano. Už je to pryč. Už je to nejmožnější. Podívej, co tady máš. Pojď, prohrávej se v tom. Podívej, takovýho šašku. Podívej, a tady jsme to. Nebo tady nikdo už není.